Ahoj, opět se vám hlásí doktor Zec s dalším dílem z Pirátského. Pixel, pojede si! Jo, tak. plujeme vstříc předposlednímu, nebo spíš poslednímu pirátovi, který na nás číhá před tím legendárním pirátem. Tak ty si dáme teďka k snídaní, to bude jakoby taková rozcvička zatím. Připravuje se teda fáze. Hoši by měli začít střílet. Šup, oba. Dělejte všichni tři, hup, šup, bum. Akorát proč nenabíjíte teda z těch nejbližších, proč všichni jdou co nejdál můžou pro ty dělový koule, proč nejdou pro tu vedle. Hezky to tam perou, bum, prásk. Akorát to bude mít strašnou spotřebu těch dělových koulí teda. Pojďte, jdeme, všichni, rychle. Au. Jdeme, rychle z okraje. Všichni z okraje. Na něj. Všichni zautočte. Jste vytrénovaný. Hrdlořezové. Tak, ne, dolů ne, tady jenom tuhle truhlu. Vezmeme, co je nahoře. Nemáme čas se zdržovat. Jak jsme na tom s počtem dělových koulí? Hodně špatně, protože jsme si všechno vystříleli teďka na ty piráty. Ach jo. Nikdo nezůstal. Ne. Dobře. Tak, super, hoši. Dobře. No vlastně já nemůžu teďka dát žádný jídlo, že jo, nejsme na ostrově. Jestli to třeba zase nezměnili, ono jednou to šlo. Po jednom peči to šlo, jo, pak to zase už nešlo. Ale tak zkouším, no, od Animus, ne, World Map. Wow. No. Ale tak jako při nejhorším, když to bude stát za hodně velkou bačkoru, když teda nás hnedka sejme, no tak si to nahrajeme a poplujeme jako dál, jako by se nic nestalo, jo. A pokud to nějakým způsobem zvládneme, což teda nevím, to Danger 10 000 mě teda furt tam... máme 20% šanci na útěk. Většinou je 60%, je to legendární... Aha, to bude bolet... Jak jsou na tom? Hele, oni jako jsou silní, ale jsou srovnatelně silní s náma. To je jedna věc. A druhá věc, nemají děla. Vystřílíme všechny. A co kdybychom si počkali, aby oni přišli za náma? To je nápad. My nepůjdeme za nima, my si počkáme. Jo, a oni mají strašně blbou morálku. Teda možná. Ale mají docela dobrý zbraně. Poznávám nějaký, tohle to má třeba horké, tenhle ten meč. Tohle se bude asi kapitán. Peter Sunde. No, trošku je zbombardujeme. Kde je třetí? Riley! Kde? Ty vole, žere. Uklízí. Gajle, ty vole, kde seš? Pal to na ně. Vystřídíme veškerý koule dělový, co máme na palubě. Všechno odpálíme. A počkáme, uvidíme, jestli za náma půjdou. To už bylo všechno? To nebylo všechno, tak střílejte. Jo, oni nestřílej, jakmile skončí ta fáze. To mi kazí plány, ale... Dobře, pojďme se, hoši... Jo, vidíte to, vy máte zase morálku v hajzlu, no tak zaplatíme. A jdeme na ně, ty bláho, pojďte, ale musíte rychle z okraje. Všichni útočte na jednoho. Masakr, já nevím vůbec, co se děje. Umírá někdo? Jak jsme na tom? Dobře, v pohodě. To jsme zabili Petra Sunde, tohle je Petr Sunde. Horke, sejmi toho Sundeho. Sejmi ho. Kde je tohle? Pojď mu... Kdo to je? Kdo mu pomáhá Horkemu? Nevím.
Sakra, ztrácím úplně přehled, ale vypadá to, že zatím všechno v pohodě. Jiný kapitán je teda, jo, ještě Adrian je na tom trošku hůř a Reinaldo je na tom jako ne úplně dobře, ale docela jsme je zmasakrovali jsme je. Tak to bylo easy, no. To bylo easy. Jako očekával bych, že odměna bude taky legendární, ale zatím tomu bohužel nic nenasvědčuje. Tak, teď otázka. Vzít si tu loď. Mně se ta naše lodička líbí, hele. Já jsem s ní spokojený, máme tam spousta věcí, spousta kanónů, všeho. Hoši, běžte nahoru. Kapitán to tady jde ještě prozkoumat. On tady asi nic nebude už, co? Jako všude, jako obvykle. No, prostě mám takový pocit, že jsme to hráli tak dlouho, až jsme se prostě dostali na úroveň těch legendárních pirátů a teď je to docela easy, no. Wow. No, tak jo, hele, slezte z toho. Zatím jako stále největším nepřítelem jste sami sobě, vy sami, takže slezte z toho. Slezte z toho okraje té lodi, protože to je opravdu nebezpečný. Jo, vidíte to, já bych to mohl ještě... 1246! Achievementy jsme dostali, dva. Prvé, že jsme se naloudili, nebo se vůbec střetli. A druhý teďka. Takže to je paráda. No a... Wow, to je, jako je to fakt velký ta mapa. Otázka je, ale jestli to má cenu ještě dál v tom jako nějak pokračovat, když už teda... Takhle, hele, 10 tisíc. Oni dřív byli pojmenovaný, ty piráti, pokud si pamatuju. Co kdybych, jo, ještě jedna věc. Co kdybych dal všem našim pirátům ty sailing, map awareness a tyhle ty věci. Máme map awareness tady? Nemáme. Sailing máme. Ještě tady byl map reading. Jo, yes, sakra. To už jsem si nevšiml. Ono to asi změní ten, že jo. Map reading. Sailing. Tak. Map reading máme, sailing nemáme. Tak mu dáme sailing. Sailing dělá, že jsme rychlejší. No. Takže teoreticky by ty časy měly být opravdu minimální. Map reading máme? Nemáme. Dobře. Cory. Sailing, map reading. Ani jedno. Takže sailing, map reading. Hele, dáme ti map awareness, ať z toho jsi celý hotovej. A Junasovi dáme taky všechno. A ještě bychom teda mohli dát tady těm našim pardálům. Hele, ty oni vůbec nemají. Oni to mají nějak málo. Combat Evasion nemá, tak mu ho dáme. Dáme mu teda Light Steps, ať je rychlejší. Brian, dáme mu Sailing, to už měl, tak... Jo, ono se to... Aha, počkej, když já mu dám Sailing teďka, tak to levluje. Jasně, tak to je dobrý. To je dobrý. Doktor... Jo, ono to levluje. No tak to je krásný. No tak to je suprový. To vidíte to i v 31. epizodě stále přicházíme na nové věci. Ovšem obávám se toho, že to není tím, že ta hra by stále měla co nabídnout, ale spíš tím, že já prostě jaksi si některých věcí moc nevšímám. Ach jo, mapevé dnes vylevlujeme. Dobře, no, nevadí. Tak. A... Zajedeme do města asi. Uvidíme, jak rychle pojedeme. To by mě fakt zajímalo. Přeskočíme tyhle sty. Ono nemá, jako upřímně, nemá cenu už se zastavovat někde jinde. Nemá cenu se zastavovat na ostrovech a na těch setkáních s těma loděma pirátskýma. Leda pokud bychom našli fakt něco, jakože Danger 9 třeba, nebo 10, nebo něco takového. Ale já právě mám takový pocit, že tohle Danger 10 je právě ten legendární pirát. No.
Jako rozhodně to není 10 tisíc, jo. To je, podle mě to udělali ze srandy, jakože to je desetinná čárka a 3 nuly zatím, no. Lodě, items, ne, já potřebuji ships, to tady není, není tady ani taverna. Jediný, co můžeme teďka udělat, tak je to, že vezmeme crew, vezmeme tady našeho kuchaře, dáme ho do ship crew, aby mohl zase vařit. Dáme si ship setup, food, jednak si dáme jídlo a takhle. A oni zase budou žrát. Kuchař to uvaří, oni se nažerou to, počkej, toho ovoce ale dáme víc, protože máme strašně moc posádky. Já si to furt tak nějak jako neuvědomuju, kolik tý posádky jako vůbec máme. Takže to jsem nechtěl world map, tak. Leda, že narazíme prostě na něco, jo vidíte, to map Everness se trošku zvedlo, leda, že narazíme fakt na něco zajímavého. Danger 9, hele, už se to zvětšuje, tak poplujeme dál. A otestujeme naše schopnosti, protože legendární pirát pro nás není teda žádným nebezpečím a není pro nás žádnou výzvou. Evidentně. Tak třeba nalezneme nějakou zajímavější. Počkat. Jak to, že hostile? My jsme na někoho jako cestou narazili. Teď já plul do města. To jsou nějaký tady vidláci. Jo, koule dělový jsem si nedal na palubu. Sakra, potřebujeme. No, jedem do města, tak tam si to všechno dáme. Problém je teda ale, že nám nikdo neuklízí bobky. Jo, uklízí, ale je na to sám, no. Což teda asi není úplně nejlepší. Jo, fakt bych docela teďka rád měl tu. Našel město s tavernou, najal nějaký nový piráty. Jak to, že on může střílet, když já už nemůžu střílet? Co to je za hnusnej... Ne, zůstaňte tady. Au, zůstaňte tady. Jdou k nám. jedať přijdou. Ne, horké, ty vole. Ne! Co tam dělají tyhle ty idioti? Ježiš. Co to bylo? To ani ten měsíc to tady nepobírá. Pojďte, jdeme. Jak to, že oni můžou střílet a já ne? Ta loď je teda docela zdrbaná už. Zapte ho, on má kouli dělovou, on nás chce. Ježíš, zase nám tady vyskočila ta lišta, no to je teda opravdu, to je opravdu úžasný. Počkej. Jo, dobrý, už jsem myslel, že jsem o někoho přišel. Přišlo, že nás je tam strašně málo. Co to je, hele, skillbook. Ostatní pryč. Oni zase chtějí prachy, oni jsou nějaký teďka fakt těžce na prachy. Ale teda jako brutálně na prachy. Co to bylo? Hawkeyes. Oh, to byl legendární ten, legendární knížka, tak to beru. Jinak na to kašlu teda. Dobře, jdeme. Budeme muset teda opravdu přijet na nějaký ostrov, na nějakou loď, protože ta loď začíná být těžce rozbouraná. A začíná to být opravdu hrůzný teda. Opravdu hrůzný. A kde jsme vůbec... My jsme teda se moc daleko nedostali, jako abych pravdu řekl. Sem jsem chtěl jet, tak. Plout jsem tam chtěl. Dobře, tak snad se tam teďka dostaneme, protože opravdu se zase nechci zbytečně někde zdržovat. Myslím, že toho zdržování jsme měli až v těch minulých 30 epizodách. To jakože asi jo. A ta loď teda vypadá, že prošla už mnohým.
Opravdu, jo, to se nekouří. Kdo má na starosti bobky? Vmlutrukovo. A, taverna. Všichni jdou. Tak, super. Tak, takhle se toho zbavíme. Takže najmeme co? Najmeme piráty. A není tady žádný ships, to je škoda. Jo, první věc. Musíme opravit tu loď, jo. Musíme opravit tu loď, protože... Tak, musíme opravit loď, chipseta, hal, tohle. Tak. To by mohlo být. Těch hoven tam zase, to je hrozný. Dobře, misk. Jak to, že to tady nemůžu? Nechci. Proč se můžu postavit tady? Sakra. Shipsetup, hal. Jak to, že to smaže celou tu? Co tam je, že to smaže? Ach jo, nevím, netuším, dobře, necháme to takhle. Kapitáne, pojď, nakoupíš ovoce. Běžte do hospody, kapitán nakoupí ovoce. Najmeme možná nějaký piráty nový. Fruits, watermelon, citrus. Dobře, stačí. Tak, najmeme nový piráty. Dobře. Koho tady máme? Stat value 22, 33, 40. Hele, tohle. Randall Schmidt. Byl to mák? Potřebujeme nějaký kouzelníka. To je jasný. 46, 44. Kdo tady ještě? 44... 40. Tak, 3 najmeme, jak jste silný hoši, Bazil, Randall, takže máme nový, přivítejte nový piráty, Bazila, Randala a Ala, máme už dva teplý Ali, tenhle určitě teplý, protože se jmenuje Al Sexsmith a má nějakou divnou rtěnku kolem huby, takže, nebo to je rašící bílý knírek, což teda se hodí do naší původní party bíl fousáčů. No vůbec, kolik máme bílých fousáčů? 1, 2, 3, 4, to je nějaký divný fous tohle. 5, 6, 7, 8 teďka a dobře 9. 9 bílých fousáčů. Tak. A mají dobrý staty, takže to je fajn. Síla 20, ty bláho. Síla 20. Dáme jim nějakou, co máš, 5,60 teďka s touhle zbraní, jo. To je dobrá zbraň, ne? 6,68, to ti dáme zatím. Je tady najdem tady ještě něco lepšího. 7. 7. Dá někdo víc jak 7? Přihodí někdo víc jak 7? 8. 8,08. 8,08. 8,08 poprvé. 8,08 podruhé. Prodáno Beyblade. Tak. Imperial Blade, wow, Dexterity 29, ten potřebuje nějakou střelnou zbraň, jako... Máme Flintlock, 274, 293, to jsou taky ty obyčejný Flintlocky. Ty nový by měly být tady vzadu, 421, ještě novější jsou úplně dole, ne? 421, 421, 421. Máme něco, tady bylo něco, 469, 463, 469 poprvé, 469 podruhé, prodáno 4,69 Flintlock pistol. Jo, a Imperial Blade 8,08 si myslím bude asi jako vrchol. Víc a lepšího tady asi nenejdeme. Všechno je to dole, všechno to dobrý, nový a suprový je dole. A kolik to je, proba? To jsou ty meče, jo, to jsou od těch legendárních, co jsme získali. Ne, prostě Imperial Blade je asi to nejlepší. Je asi opravdu to nejlepší, co máme teďka. Nebo spíš, no, možná jako úplně nejlepší, co máme, ale hlavně nejlepší, co má on. No počkej, 4,28, jak to? Jenom bylo 8,08, tak proč tam 4,28 teďka? To jsme se asi přehlídli nějak. Wow, co to je? To je sekera popravčího. Wow, 4,28, 5,21, hele, 5,21, Twinblade, dobře, kašlem na to,
stejně půjdete hoši vytírat, uklízet hovna a to. Agility. Takže má velkou dodge chance. OK. Pistol nějakou se flintlockovou ze spoda úplně. Tady třeba tuhle a 4,97 má. To je zajímavé. To je zajímavé. Já, jich mám víc těch seker. Ty jsem si všiml až teďka. 4,97, ale 6,09. To je dobrý. A tady byla Twin Blade, ještě ne. 5,41. To je zajímavé, že některý ty zbraně u někoho jsou prostě lepší. I když má jako jinak udělaný staty. Já to prostě furt nechápu nějak. 6,09. Přitom tahle stav byla horší u toho předchozího. A Twin Blade byla lepší a měl víc teda síly ten minulej. A tenhle má zase méně síly. A je pro ně lepší talent ten Red Sword. Co dělám? Čekaj, můžu si to nějak takhle posunout. Dobře. 20% šance na krvácení, 40% attack damage per second, 20% chance to burn. To je hustá zbraň. Tomu dáme. Dobře. Tak. A máš ship repair, což je fajn, ten je abstinent, takže wow, takže se mu morálka nebude zvyšovat pitím. Dobře. My co potřebujeme? Potřebujeme uklízeče. Sorry, ale s takovým jménem hold prostě na nic jiného asi jako dělat nebudeš, takže budeš sbírat hovna. Kde máme cleaning? Tady máme cleaning. A půjdeš do... No, už tam byl ship... sakra. Tak, ship crew. Dobře. Dalšího zatím nepotřebuju v podstatě na nic, takže je dáme asi na trénink, ne? Randall půjde trénink. Počkej, Bazil... Jo, ten novej, dobře. Takže Bazil taky trénink. A Adrian Doherty, myslím, ne, dobře, od 30. levelu se z tréninkových pirátů stávají plnohodnotní členové border posádky. To je případ i teďka tady Leopoldo Sangera, který teda má opravdu raketovou kariéru, Leopoldo. Takže ho budeme muset přesunout do borders. Vzhledem tomu, že jako správní piráti dodržujeme pravidla, že? A to je tak strašný bordel, že opravdu už na to nemám teďka. A myslím si, že jsme to udělali zase dost. No, dost. Dopluli jsme dál. A hlavně potřebujeme teda se dostat Horké první na palubě. Horké, ty jsi teda opravdu dobrý týpek. A zase hnedka nahoru. Potřebujeme se teda dostat. Může jako vylít nahoru? Nemůže. Co tady třeba tenhle? Nemůže. Potřebujeme se teda dostat do... Hold do nějakýho dalšího... Nebo spíš potřebujeme odkrýt. Zase část mapy. A plujeme směrem k dalším legendárním pirátům. Abychom porazili i ty, protože jedinými legendárními piráty, který v Pixel Piracy existují, jsme my. Tak jo, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.